Co všechno v dnešním díle uvidíte? No, Lenny, krásně to roste. Fakt pěkný. Skoč? Kam skočit? Já tě nevidím. Jsem tady před... u tvýho doupěte, jak jste nazval. Tak čau, tady je Michal a Lenny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u 38. dílu naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešním díle budeme dělat, Lenny? Budeme stavět rozhlednu a teď si můžete všimnout, že jsem spustil nahrávání a bude to druhý pohled tady, jak se staví ta věž. Sem tam se půjdu dolů, abyste viděli, jak to vypadá. Chvilku budu točit, jak staví tady Goro a tedy. No, tak jo, takže tady ten díl bude trošku speciální, bohužel, nebude to pravidelný, že ani bude točit. Tak jo, čeho si pouštím stopky, dneska máme pondělí, 16.1, čtvrt na... Tak já zničím tu jednu tu blbost, cedulku. Čtvrt na 6 večer nebo na večer a včera jsme malinko hráli za kamerou, takhle jim pojď ukázat. Čili jsme dotočili ten díl, tak jsme malinko hráli, tam už vidíte změny. Big Ben. No. Pojď asi tady tudy. Takže... potom, co jsme dotočili, tak Lenny tady postavil tu radnici, kterou teďka zničil tu cedulku. A já potom večer jsem ještě sám postavil tady tu věž s hodinami. Cobblestone, dřevo. Tak. No. Takhle se můžete pojít, jak to vypadá. Není to nic zvláštního. Odkaz já vám tu... na ty hodiny, na ten tutoriál, já vám dám do popisku videa. Podle kterého jsem to stavil. Já vám ukážu, jak to vypadá v rychlosti vevnitř. Prostě tu jsou takhle dvě místnosti, ještě tam nic není. A pak tady je venkovní terasa, prostě takhle do kolečka. A tady vnitř tak těch hodin. Ještě vnitřek hodin. No. Tak jo. Já jsem to ukázal, že... no to je. To je vlastně tež pravda. Takže to jsou jediný změny. Já doufám, že se s tím jiným videem nic nestane, jako s Exitem, se dvěma díly. Takže já si vezmu Antroša, jo? Takže... já si vezmu tu ty. Pak si vezmu Cobblestone a ty si vem ostatní. Schody a takové. Jo, u vás taky schodu, budou stačit, ne? No. Tady si vezmu ještě toto. Dveře, žebřík určitě. Tohle. No mám brzy ti nějaký saby. Sklo vezmu určitě. A saby, mám brzy nějaký saby. Jo, z toho můžem dělat patra. Takže já vezmu takhle, co se mi vejde u saby. Tak a teďka před natáčení jsme tam malinko hráli a já jsem tam skácel stromy a ještě jsme tam trošku srovnali terén, možná tam bude ještě malinko vidět, co Lenny? No. Tak jo. Je podvodní lázně. Jo? Někdy už musíme jít na ten chrám se vydat. No, takže já bych to takže udělal. Poušky. A tady jsme si takhle malinko připravili, tady ještě vidět, jak tak. Tam hlína. Jo. Bych to udělal takhle. Tak já si pojedu se dřevem, tak vyběž teď mi vysoký jedno patro. Počkej, tak já udělám, nevím, počkej. 1, 2. Pravděpodobně, kolik to je bloku? 3, že? Teďka, jo. 3. Kdo? No. Dva. Teďka tady. 4, tak. A prostě budeš a teďkom takové jakože hop hop a teď to musíš ničit. Prostě takhle to zrob. Jo. Tak když tak udělej kolem těch chodů ty kobly. Ty krásu, tady to tady bude sranda. Já se tady postavím, pak to zničím.
Tak. To vlastně nemůže udělat se kickl, co? To mě spadly oba dva. No. Někdy ten trik kapitál, to nemám rád. No tak víš co, začátky. Prostě jako první díl. Tak. Dobré. Já si myslím, že to mám všude. Aha. Jo. Tak. Tak jo. Si tady dám crafting. Dej si tam, co chceš. Tady to koukám, ještě nemáš ty dřeva. Tak já se naskládám, tak. Já tady už jsou. Tak. A teď... Co teď? Tak. Já nevím, jaký tady potom budeš štít, Micko? Tanky nebo bloky? No, bloky. Těch máme jenom stack, takže když tak potom budeš muset dojít do skladu. Jdeš potom? Jo. Díky. Je. Co pak? Co spadl? Tak. Tady. Jinak. Co se skaděl? Já dneska nic zvláštního. Jsem byl na, ve škole a pak jsem šel k zubařovi. Jo? Klasika. Kontrola nebo? Kontrola. A to ještě šlo, ne? Jo. Bych tam ani nezůstal minutu. A jak bylo ve škole? Já měl praxi, takže v pohodě. Jo? Co to děláte na těch praxích? Což tě nepochopil? Já dělám raketu teď. Raketu? No, ze dřeva? Ne, železo. Ocel. Železo? Má tam k dispozici ocel, jo? No. A to jste na nějakých dílnách, nebo? No, na železářství? Na dílnách, ve škole. Jo, tak. Tak. Takže kam peštíš? Je to skloučitě mezi ty dřeva, co? Jo. A mezi ty koby taky? Mhm, akorát tenky. Tam peští tenky? Mhm. To nemám. Kde je to ten krafťák? V zemi. A jo, tady. My jsem zvyklý ještě jak vypadá nově krafťák. Ale zapomněl jsem, jak se dělají tenky už. Je takhle. Jo. Ještě máme sleby. Ale tak chceš ten dát někam truhu? Hned, moment. Jo, hnedka. No, až se umeje, zatím nemyslíš. Jo. Jo, a hnedka se jde mej, tady brý. Tak. Tohle. Ježíš Maria. On přesně věděla, že tohle to přijde. No, anebo to nám prostě tě dej do toho. Tak si dám tohle dřevo. Tak, dobré. No, tak. Tohle bychom měli, Lenny. Jo, ty jsi chtěl tu žet, truhlu. No. Kaj se bude hodit, kaj se bude hodit. Nevím. Tak, tohle si chci potom dá přesunout teďka. Takže já jsem zatím odložit třeba ty sleby. Já teďkom udělám. Ty máš dřevěné sleby, že? Dal jsem je zrovna do truhly. Tak, a teďkom. Právě že přemýšlím, jak by to mělo být. A jak se lze nahoru? Počkej, já teďkom přemýšlím ještě. Jestli udělat podlahu tak, anebo tak. Možná nahoře, ne? Ten horní slep. Víš, ale tam potom není ten půl blok nějak zbytečně. Dal bych to na to horní, na tu horní úroveň. Tak to prvně zadělám a potom uvidím, jestli schody nebo žebřík. Tak ti to pomůže zadělat? Díky. To mě zajímá, co to tady furt padá.
To vím, že jsou hvězdy, ale to nahoru by mě zajímalo, co tady vítá nahoru. Jestli to někdo víte a máte s tím tak šturpekem zkušenosti, tak klidně napište. A máš odkaz na ten... Jo, mám. Jo? Jsi to našel, jo? Mhm. Ale ještě ten díl na YouTube není, je včerejší. Ještě ani nemám zrenderovaný. Tak, nějaký torče. Hop, hop, hop. Hop. No. To storčí nemám. Vím, že je tak potřeba. Teď bych chtěl vyzkoušet. Tu vidíte moji extra rychlou lopatu. Fakci. Co chceš zkusit? Tak, teďka. Já si to skopnu celé už. Já ti s tím pomůžu. Já mám rychlou lopatu. Kupuji to, co nechci. Tak, tady, tady. Tak, dobré. No, a co jsi chtěl zkusit? Právě že... Máme tam spíš opracovaný třeba na podlahu. Tak, teď bych to dal tady. Tady. Teď bych to dal tady. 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 Tak. Hop. Bych to dal, jak bych to dal, jak bych to... Nevím. Tak. Jenom takový nápad s tím třeba, jo? Že by to mohlo vypadat zajímavě. Tak. No. Ale ten krafták prostě je dobrý. Já si myslím, že to je dobré. Jak, ještě jak se to spojilo, že? Jo, yeah, pěkný to je. No a teď... Teď jestli žebřík nebo... Já bych dal žebřík, když je to rozhledna. To je žebřík? No. A odkud povede, kam povede? Tak takový škody. Tudy povede? No. Tak. Teďka bylo ještě jedno patro takhle. Kolik to mám? Tři. Takže čtyři teď. Ještě blok takhle. Teda to bude velká spotřeba třeba tohle. No konečně se aspoň zbavíme toho z té truhly. Jsi rád, že se tam konečně zbavíme toho z té truhly? Jo. Kombl možná mezi to zase ne? Sokrama? No. A já ho dělám teď třeba. A takhle jsem to nechtěl. Tuto musí být celé. Tak. Vždycky ten šepřík bude na jedné straně, ne? Jo. To je... V hodě. Kolika patrů bys to chtěl mít? To hned tady osvítím. Já nevím, tak tam bylo prakticky... Dva takové, pak dva menší, zase dva menší. Šest. A potom jedno a poslední, takže osm. Osm. 8 plus střecha nebo 8 i s tím střešním? 7 plus jakoby poslední ukončovací. A jo. Bude to stačit? Ale chtěl mít výhled totiž po celým. Teď máš na přehradu. Na přehradu až? No, jak až. Monster.
Když si zničíš ten resistance, tak... Jo, o to by mělo jít vidět. Když si bereš, tak my to stavíme po 4 blokách. No, krát 8. 8 krát 8. No. 64. A jsme ve... jsme ve výšce, dole. 81. Plus 8, plus 64. Je 145. No, takže já si myslím, že dobré. Hej. Sorry. Už po třetí. Skoutuješ prosím ten jeden blok? Mě se to nechci takhle přepínat. Který? Tady ten doma na té zemi. No víš, že to můžeš normálně sekirko. Já nemám sekirku. Aha. Jsi mi někam dal. Kam jsi dal? Nevím, asi druhý kajsik. Teď jdu dělat. On tam to má na diamantová sekera, on neví kde je. Tak. Tam krásně zapadá měsíc. Je. A vychází nám slunce. Jak si to natočit? Východ slunce. Pěkný, ne? Co, Vany? Mhm. Tak, akorát mě to vyšlo ty dřeva. Jo, já potřebuji do craftingu. Už je přístup. Tak. No. Já to potom tisknu a vyplním. Ty vlastně máš ty tenky, co? No, měl bych je mít u sebe. Jaký škody. Dobře, vždycky potom, až to bude hotový, tak se můžeme, to, můžeme třeba nasázet ještě nějaký stromy zpátky. Poslední dvě zklamám. A ne, skočíš potom prusko? Jo, a já to dělám jenom ty. Já tak já nemyslím hnedka teďka. Já zatím pojedu podlahu, kde mám ty sleby tady. A potom prostě víš co, až to jde. Mám poslední dvě totiž. To mě došly sleby, já mám ten druhý stack. Tady. Tak. Je těší se, až budeme nahoře na to všechno koukat. No a pak se to myslím, že zmenšilo oblok. Aha, oblok. No takže... Žebřík musím posunout. Žebřík musím posunout oblok, že? Aha. Uh-huh. Takže tady ne, ale... Ještě Počkej, já to bude problém. Proč? Když to posuneš, tak zároveň zaspešovat tady tu díru tady s tím žebříkem. Chápeš to, ne? Pokud chceš mi nastřelit, tak zaspeš díru se žebříkem, to co je teďka. Když to posuneš oblok dopředu. Takže děje takhle, no. Nic jiného mě teda nenapadá, nevím. Vlastně tam ani není okno, že... Ty vole, krát se ještě předsvaknu. Zdá se mi, nebo ty sleby se tak dlouho ničí? Možná to tím, že jsi na zavříku, ne? Asi jo. To mám pocit, že to taky ovlivňuje. Jestli jsi na bloku nebo takhle. Tak. Hmm. Máš nějaký sleby?
Čekej, teď mám přemýšlím, jak to má být. Prakticky by to mělo být takhle. No. Je. Slevy? Mám, no. Ty tam prostě dáš. Kolik jich máš ještě? Budu doufat, že to vyjde. Nebo se nechce. Takže musí. 6. Počkej, já to tam dám. Tak. Sto. No. Je 2, 3, 4. Aha. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Tak jo. A ještě. Teď ti došlo to surovízovo, tak řekni, mám ještě přes 300. Máš ještě? Jo. Tady vlastně už bylo taky už ty okna. Tak. A ještě potom ještě ten hexit točit. No, uvidíme. Když teďka točíš survival, ale tady do toho potřebuji ten survival, abys vydal teda průběhu tohohle týdne, jo? Počkej, jako video? No, na YouTube. Já myslel, že to budeš dávat do videa takhle. Co? Že to dáš do svého videa, víš jak? No však jo. Tak ale taky ho potřebuji nějak získat, ne? Aby se ho tam mohl dát. Tak ale když ti ho pošlu. Vím, že od určitý aktualizace do Skypeu nemůžeš poslat víc než 300 MB. Takže když se to do té linie nevejde, tak... Na maila? Jak jako na maila? Na maila ti to třeba pošlu? No tam pošleš maximálně 25. Jako, teď jsme začali. Lenny? No. Uděláš teďka krátkej střih, prosím tě, já musím teďka na chvilku jít. Takže teda menší střih, tak zatím čau. Čus. Teď. Tak jo, když jsme zpátky, co ty vany točíš? Točím. Jo, a kde jsme to představili, jo? U toho, jak mi to vlastně tady pošleš, tak. Počkej, tak já ten Skype říkám, záleží jak to vyjde. Mm-hmm. Jestli to bude mít do 300 MB po metru, tak je to klidně pošli na Skype, ale jestli ne, jestli to bude víc, tak já nevím. Jak to udělat? Jedině asi vážně na to YouTube, jako Zekir. Mě tež, co jak jsem byl v lázních, tak já jsem byl u prostě jiné věci. A prostě ten, co to upravoval to video, tak mi to normálně poslal přes to. Přes co? Přes maila. Ale jako, jak to bylo dlouhých? Tak půl hodinky, jo. Ale i tak to bylo dost... Mělo to tež dost, takže... No a pokud vím, tak přes e-mail nemůžeš poslat více jak 25 MB. Co vím. Tak hodinku by nám to nemělo trvat. No. Stavíme teprve třetí patro. Tak jo. Tak. Já nevím. Káž tak klučím pro sklo, jo? Do skladu. Byl jsem, není tam. Ne? Mm-mm. Nemáme sklo? Tak ne. Vzal jsi písek? Nemám písek. Tak. A víš, co jsem zjistil? No, to zposlechnu. Že když... Já jsem byl v Enchantu a tam to bylo... Prostě takhle do Elka se to spojilo. Takže já jsem měl nápad, že kdyby se to udělalo takhle přes celé, tak by se to možná celé spojilo. Jo. No. Já nevím, myslím, že to chce ještě dělávat. A myslím, že písek je tady za věží, takže... Dobře, že teďka se mi ho kopat nechce. Teďkom, kaj jsem skončil. Počka, kam běží, tady vlastně je ten přístup. To tam bylo rychlejc.
To je vlastně ta chodba, co jsem dělal. Ten Roman ji chce později upravit. Ne, jo, může... a ty jdeš asi pro písek, že? Jo. Proč? Není. Jak to víš, že není? Byl jsem tam, byl ve skladu, ne? No, že ale předjednul ses. Ne. Tak. No. Tak jako, nevím, jestli jsem to chcel bez skla. Co se potom to dělá mimo kameru? A co se ti bude chtít, když tady dáš do pouště? Fakt tady je. Ale tady je 6. To tady fakt nic není. Tady je akorát barevnisko. Nic. Tady nějaký sandstone. A tady jsou tenky. Sakra. No. Tak. Můžu se k tady potnout? No, jestli chceš. Já se mi to zpátky nechce. Co pak nejde ti vlíst? No tak když do mě... drkáš. Já? Tak ne asi. Co to byl Herobrine? Ne, jeden žebřík mi chybí. Já jdu zase vyplňovat sebama, ale ty už vlastně nemám tak nic. Tak dolů. Tak. Tady slebo už tady moc není. Daří se? Jo. Mě se potom nechce do té pouště. Ale musíme tam být natěžit. Tak. A uvidíme, že se to nebude pokrát líp ze zhora, počkej. Tak. Ale jo, pokrát se to fakt líp, takhle ze zhora. Tak já nevím, kolik máš dneska času. Mám dost. Jo? Já se na... na praxi nemusím se učit, takže... Celý týden seš? Mhm, krom pátku. Krom pátku, v pátek už jdeš do školy? Mhm. Ok, jeden den, to se dá snad přežít, ne? Jo. Máte pohodový pátek, nebo je to nějaký těžký? V pohodovém. Jo? Tak to je dobrý. Kolika, kolikrát takhle do roka máte tu praxi? Takže jsme nějak v září. My to máme týden a týden. Prostě týden školu, takže 2 týdny v měsíci. Jo. Tak jo. Tak. To je to vlastně zase tady kamévo jedno nižší, co? Nebo užší teda. No. Jutka. Takže... Tak já nevím. Jak tady to asi tak bude štít mít dlouhý? Že co? Jak to bude štít mít dlouhý? A co? No, video. Co? No nevím. Zase? Nevím, že aktuálně to má skoro už 30 minut. Tak. Tak já nevím, tak ve kolika to bude štít mít. 40? 50? No. Takže ještě nějakých 20. Mě to nebaví kopat. Tak
točit a to je hrozně dlouhý. My jsme to zvykli. No, jakhle ne. Maličku se vám blíží do finish. End. Tak ještě potom rozjde druhou sérii. Nebo budeš ty po drakovi tady pokračovat v tomhle světě? Jak to budeš štít? Jak to vidíš? Já nevím, mě to jedno, jak začít, jestli... Od začátku zase, nebo... Řekni si. Jestli zabijeme draka a skončíme, nebo... Budeme pokračovat ještě. Záleží, co potom ještě dělat tady. Jo, takže z toho hlediska to musíš brát, co potom dělat. Nevím, jestli tě něco napadá. Co, napadá tě něco? Ne. Napadá tě něco? Zatím ne. Takže spíš bys to viděl tak, že drak a konec. Jako nevím, jestli bychom pokračovali. Jo, nebo to ukončili a rozdělili třeba z další sérii. A tentokrát třeba z modernější, jo. Jo. Takže bys si chtěl další sérii moderní. No, třeba. Tak, potřebná žebřík. A ještě tak tam ještě dejko byl tam zezadu. Těm chybí. Tak. No. Ale víš co? Já jdu dolů. No. Podívat se na to z dálky, jak to vypadá. Chceš jít taky? A nebo to zůstaň. Já půjdu. Pozdě už jsem dole. Už jsem dole a nahoru se mi nechce. Tak. Tak. Já si postoupnu třeba takhle sem. Káš. No. Lenny, krásně to roste. Fakt pěkný. Skoč. Kam skočit? Já tě nevidím. Jsem tady před... U tvýho doupěte, jak jsi to nazval. Zkusí trošku blíž ke věži. Teď jsem na zítce. Ještě blíž? Budu u toho jezírka, co je tady pod tím. Jsem já už je vidím, už no. Je vidím. No? Krásně to vypadá z dálky. Jestli chceš, tak se můžeš taky podívat, já jdu zase nahoru. Jdeš se podívat? Ne. Proč ne? Tam ten pohled je úplně krásný. Jaký pohled? Někam? No, na ten západ slunce. Oh. Ještě když si to zoomneš s F1čkou. Oh. Tam vzadu nice. Taky ty točky. A ty točky, když tam hoří. Kážem dva. Tak, mám to vyskyňovaný. A jdu osvítit si spodní patra. Tak. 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 Tak a na poslední, akorát to vyšlo. Tak. To se spadla hvězda, věděl jsi? Krásně se to rýsuje. Tak, dobré. Tak ti spadl jeden shooter, tak si se ho chceš vzít.
si z toho jel vzal? Tak. Tak, dobré. Teď asi o sebe měli dělávat za kamerou, co? No. No i za kamerou, aby jsme potom ještě stihli ten hex. Měl jsem teď dneska v plánu takový trošku speciálnější díl. Chceš říct jaký? No, jaký? Já jsem se koukal. Jen tak jsem si zapnul server a dělal jsem se na mapu, kde jsme už všude byli. No. A zjistil jsem, že my už ty dungeony máme projitý. Co máme objevený, takže jsem myslel, že vždycky bychom šli na průzkum, prostě jedním sněhem, objevovat a abychom si zase vygenerovali nový, co ty na to? Zase nový a v tom Twilightu bychom to mohli projít, protože ty videa právě že se mi pokazily. Z Twilightu? No. Já je mám, takže chceš třetí díl v Twilightu? Já myslím, že jsme to super změnu byli v normální světě. No. Právě, že já je smazal, víš? Dobře, ale tak furt čekám na díl z konce srpna, až vydáš milostivě. Já už ho mám vyrendrované, jenom to dneska hodím na YouTube. No. I tak, jako na to, že je půlka ledna, čekám na díl z 31. srpna. Ještě furt. Neschodíš? Sakra, jak schodíš? Srdíčko a půl. Počkej. Srdíčko a půl? Má feather falling. Jo, tak, já myslím, že ti zůstalo. Ty... Te... Kolik teď? To samý. To mám na tebe vytáhnout Excalibur. Ty ještě máš? Já jsem to první Excalibur. Počkej, tohle je první nebo druhý patro se zmenšením? První. Fakt? Já mám pocit, že už druhý. Ne. Já mám pocit, že jo. Že tady už jedno patro tohoto potí už je zmenšený. Nebo není? Hej, teď jsem zmatený, ale asi máš pravdu, asi ne, asi první. Ne, jeden, dva, no teďko mi je první zmenšené, to další. Jo. Teďko mi je pate. Ještě mi tu chybí tady sleby. Počkej. Pak je budu muset dodělat. Proč ty sleby sedí na sebe? Vy by měli to vždycky přečnívat, ne? Když se takhle pojám dolů, tady v tom rohu, tak všechny sleby sedí na sebe. No však jo. Přečnívat? Ne. Proč ne? Když se to zmenšuje každým patrem. No, každý druhý patrem. Právě že ne, ty sleby jsou takhle normálně dané, víš? To je jedno, jdem dělat podlahu. Takže kolik už tam máme pater celkově? Jedna, dva, tři, čtyři. No, tohle je pátý patro. No, já to jdu vyplnit sleby. Takže tak udělej sloupy a udělám sleby. Kamerou doděláme sklo, vezmeme se zase dopouštět, z toho mám ohromnou radost. Z toho máš radost? Úplnou. Vezmeme se dopouštět, víš co, abychom se natěžili na příště. Tak tam budeme muset zajít. Mě došly šutry. Tam je druhá cesta do skladu. Víš tou chodbou, víš co, ať ty máš kratší. Fakt to je kratší a ulehčí ti to čas. Když půjdeš tou novou chodbou, víš kterou myslím, ne? No tady tou pod tím jezírkem, tu novou. Jo. Ty má jedno dřevo. Tak. Aspoň si ji taky natočíš.
A jak to tam vidíš, kdybys tady to mohl vydat? Nevím. Ne. Zkusíme to přes ten mail a když tak ti to pak pošlu. Dobře. No pošlu, když tak to nahraješ na YouTube. No, no, přesně tak. Tak teoreticky ten mail můžeme zkusit, až teďka dotočíme. Tak. Co ty na to? Tak, tak. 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 Jo, tady to je všechno. Aha, tak. Zase nahoru, ne? No, zase nahoru, skoro nemáme. Já ten myslím, že vypadá krásně. Já potom asi dodělám ty sleby až. Já? To bude lepší. Počkej. Co? A co čekat? Teď se to zmenšuje, že? Ty mě mateš. Jo? Jo, zmenšuje. Takže... blok vedle. No počkej, já ti ho tam dám. Bum, žebřík. Tak. Díky. Tam vylez, já začnu rozkládat od sleby. Tu. Počkej, zaděl žebřík. Ne, nezaděl. Tady to teoreticky už vlastně bude poslední set, co? Takhle zmenšených. Teďka bude ještě na tím jedno patro a pak už střecha, ne? No. Takže... že jsme to stihli? Ej... jo. Co? Ten čus jsi nebyl jistý? Jo, jako já jsem říkal, že to stihnem dneska. Jo. Teďka už vlastně teoreticky tady v tom bočním okna nebudou, co? Teďka už budou okna jenom na koblu. Říká, už by to nevyšlo okna. No. Teďka už tady bude jenom sloupy. Jako okna by tam mohly být teoreticky na tom. Jo, to mě tam tady mohlo jak... normálně? Ty dva bloky vybouráš? No, řím, že pak tam zase nebude to dřevo. To zase nebude sedět takhle do toho designu. Ej, to nechal takhle dřevem. Aspoň to bude vypadat, že to něco drží. Potom patro, to vždycky můžu už jít doplňovat, ale mě mezi tím udělá žebřík. No už to je krásný čtverec, už to není žádný blbosti tady okolo. Proč zkočil dolů? Já si to chci natočit, víš, jak to vypadá. Co ty hlavice na to řekneš? Pěkná čínská věž. Jo, tak počkej, skláně si to uvidíš, jo? A já myslím, že tam zůstaneš. Já se chci na něco podívat tady. Velmi tu trošku nesedí ty sleby. Které sleby? No, je to na videu. No, sedí. Mě to trošku zmatlo, víš? Je tak. Už nevíš, jak to dělá, co? Já jsem ještě tam zapomněl dělat, proto mě to nesedí. Tak. Tak. A ještě dolů, ne? Ne. Tady ne. Proč ne? Tak uvidíš. Prosím, zrovna by to si vymyslel. A teď střechu, že? Aha.
Takže ještě podlahu bych udělal jako strop. No, a já bych to asi teďkom, z čeho bych to udělal, z čeho? Chceš mi vyhlídku půjít na střeše, nebo tady to bude poslední patro? Přístupný. A co není špatný nápad, mi co? Dokonce vidím i trať. Jo? Jo. Jo, já taky. A mě tam v dálce. Jenom kousek, ale. Tak ale si vděčíš? Ne. Ale teďka jich vlastně vidět ta radnice s těma hodinama. Tak to co by sedí, co myslíš? A bych tu dal potom ploty. Ploty? Tak proč potom? To tě můžeme udělat hnedka. Kdo no. Mám? Co jsem zničil? Sklo. Jsem tam nechtěc položil. Takže... Já udělám krafťák, počkej. Mám ho. Tak máš jedno dřevo, prosím tě. To se potřebuji. Máš ještě dřevo? No, chceš dát. Jo. Oak fence gate, takže to je naopak. Potřeboval bych opracované. Jeden, druhý. Vás taky. Ach, akorát jsem ti to hodil. Máš to? Jo. A vždycky na tom dřevu by jsem lehko udělal stojánky a to by mohla stát střecha, co teda to? Je. Já zajím dolů. No. Teďka vždycky tady na tom, co je? Tu. Tady ty, rohový. Na tom bych to udělal. Oho. Pak se to vždycky dá ještě oblok navýšit. A na střechu by se asi už udělal za kamerou, ne? A jo. Tak. To budeme končit ten díl? A nechoď, počkej. Sorry. A nevěděl, že to ještě funguje. Přežiju to, když ho skočím? Jo. Kolik? No. No, 2,5. Ještě dolů, kolik tobě? 3,5, tak. Nebo 3, já nevím. Tak ukáž, jak to vypadá. Co taky půjdeš natočit? Ještě jak se tam dodělají ty sléby? Torčky a skla. Hej, to bude pěkný. Hodí se tam, co myslíš? Mhm, taká čínská, ale to vypadá jak čínská. Ještě čínský chrám. Je, taky fajný čuník. Už nejí. A? Ale neznám je vrah zvířat. Tak pojď to ukončit. Já bych to ukončil tady. Kde? Aby šlo vidět to. A chceš mít kartech? No. Tak já to ukončím bez onyho, tak jo, jak mi to dá plně ukončíme. Děkujeme za skvělý, ufám, že se vám video líbilo, pokud to zapomeňte ohodnotit. Rádi se vaše hodnocení přečteme a... asi někdy u dalšího dílu. Ahoj. Jsem zpátky. No, tak můžu říct. Čau.